město Otrokovice vyhlašuje cyklistickou soutěž do práce na kole. Zástupci otrokovické radnice sbírali zkušenosti v sociálních službách v holandském Eindhovenu. A 1. dubna se uskuteční tradiční úklid cyklostezek. Dobrý den. Zpravodajství televize Otrokovice vám opět přináší aktuální zprávy z našeho města i jeho okolí. A začneme dopravní tematikou. S nedostatkem řidičů, trolejbusů a autobusů se potýká dopravní společnost Zlín Otrokovice, která zajišťuje hromadnou dopravu v obou městech. Vedení přepravní firmy proto hledá nové zaměstnance také mezi držiteli řidičského oprávnění pro osobní automobily. Nedostatek řidičů se neprojevuje na omezení provozu městské hromadné dopravy. Přesto působí dopravní společnosti Zlín Otrokovice nemalé problémy s organizací výjezdů, trolejbusů a autobusů. A zlepšení situace se zdá být zatím v nedohlednu. Dopravci vůbec všeobecně v České republice mají problémy s řidiči a tyto problémy samozřejmě se nevyhnuly ani nám. V současné době nabíráme řidiči vozidel městské hromadné dopravy a snažíme se doplnit kádr o tyto pozice. V případě, že uchazeči nemají patřičné řidičské oprávnění k řízení autobusu a trolejbusu, jsme schopni prostřednictvím spolupráce s úřadem práce nebo prostřednictvím naším zajistit doplnění kvalifikace tak, aby mohli vykonávat pozici řidiče. Nabízíte i nějaké benefity, které by měly přilákat budoucí řidiče? Dlouhodobě nabízíme našim řidičům režijní jízdenky pro naše zaměstnance, jejich blízké rodinné příslušníky. Máme fond, který můžou zaměstnanci čerpat společně se svými rodinnými příslušníky a samozřejmě i zázemí stabilní společnosti, která provozuje dopravu pouze na území města Zlína Otrokovice. Jaká je úroveň mest, popřípadě jaké jsou nástupní platy řádově? Tak já můžu konstatovat, že za loňský rok byla průměrná hrubá hodinová mzda na pozici řidiče městské hromadné dopravy 139 korun na hodinu. Jaké předpoklady by měly splňovat potenciální zájemci o tuto práci? Předpoklady pro tuto práci u zájemců jsou dané zákonem. My samozřejmě těmhletěm uchazečům vycházíme maximálně vstříc, to znamená, pokud takový uchazeč o tuto pozici je vlastníkem řidičského průkazu skupiny B, což je osobní vozidlo, nemusí mít z toho strach rozšířením řidičského oprávnění na skupinu pro autobus a následně trolejbus. Jeho vzdělávání nekončí. Příchodem do naší společnosti se ujímají mí kolegové, kteří se mu věnují. Jednak skládá zkoušku drážního vozidla, která slouží pro řízení trolejbusu a zároveň se s něma provádí kondiční jízdy na území jak města Otrokovice, tak města Zlín za účelem poznání tras, tak aby v případě jeho nasazení v příjezdu s lidma byl plně připraven k výkonu této funkce. To povolání řidiče městské hromadné dopravy je omezeno nějak věkově, popřípadě genderově? Tak já si myslím, že to hlavní omezení dává zákon, to znamená, ta spodní hranice je 21 let. Ta horní hranice je dána jeho zdravotním stavem. V naší společnosti neděláme rozdíl mezi mužem a ženou. Kdokoliv přijde, tak je zařazen a splňuje samozřejmě podmínky, je zařazen do získání řidičského průkazu a následně se s ním uzavírá pracovní smlouva. Jestli jste si všimli, tak mezi našima řadama je zhruba 1/4 řidiček žen. Pohádkové bytosti se vyrojily v prostorách základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v Otrokovicích.
Zábavnou a nenásilnou formou tak chtějí pedagogové spolu s žáky představit budoucím prvňáčkům prostředí, ve kterém se budou pohybovat následujících 9 let. Pohádkovou školu se proměnily jak některé učebny, tak i chodby otrokovické základní školy TG Masaryka. Akce byla primárně určena pro předškoláky, ale projít si jednotlivá stanoviště s pohádkovými bytostmi a plnit zábavné úkoly přišli i někteří ze starších žáků. Děti můžou projít vlastně naši školu, je tady 9 stanovišť, jsou tady různé kostýmy, máme tady čerty, máme tady princezny, máme tady čarodějnice a na každém stanovišti splní teda nějaký úkol, skáčou v pytli, dělají opičí dráhu, dostanou vždycky nějakou odměnu a na konci si to taky vlastně dostanou nějakou odměnu na konci. Je to takové neformální seznámení s naší školou. Jsou tady jako dozor samozřejmě učitelé, kterých se můžou rodiče zeptat na cokoliv z naší školy, zároveň děti mají možnost poznat, že naše škola je vlastně fajn, taková veselá. Pohádkovou školu připravili společnými silami žáci i učitelé, a to ve svém volném čase. Je tady asi 40 dobrovolníků, většinou jsou to parlamentáci, žáci školního žákovského parlamentu, tam jsme to začali připravovat někdy v půlce ledna, takže tak asi ty 2 měsíce, s tím, že děti si sami vymysleli, jaké budou mít stanoviště, co na tom stanovišti budou dělat, jaké tam budou odměny. No a i s těmi odměnami nám velmi pomáhali žáci z celé školy. Máme tady různě vytvořené rozvrhy, máme tady zvířátka z ruliček od toaletního papíru, takže to vyráběli většinou prvostupňáci. A když si potom podíváte na naši školu, tak tady vidíte spoustu nádherných kreseb, tak to zase kreslili druhostupňáci. Takže do této pohádkové školy se zapojila takřka opravdu celá škola. S tím, že teďka teda na místě 40 dobrovolníků asi. Zvýšit počet cyklistů a omezit jízdu auty. To je hlavní motiv dnes už tradiční akce Do práce na kole. Organizátoři doufají, že se letos opět podaří přesvědčit co nejvíce lidí, kteří při cestě do zaměstnání vymění svého čtyřkolého miláčka za kolo. Na ty nejpoctivější čekají lákavé odměny. Akci Do práce na kole už znají nejen příznivci cyklistiky, ale díky medializaci také mnozí z těch, kteří skutečně začnou, alespoň po nějakou dobu, jezdit do práce na kole, na bruslích nebo i pěšky. Ta kampaň probíhá v měsíci květnu formou toho, že na webových stránkách se přihlásí a zadávají tam svoji cestu. Vyhlášení vítězů potom bude 6.6. tohoto roku od 17 hodin na náměstí 3. května. Bude tu připraven i doprovodný program. No a soutěžíme v kategorii pravidelnost, výkonnost, cyklokreativita, cykloopatření a cyklozaměstnavatel. Takže i ten, kdo nebude nebo nechce jezdit do práce na kole a z práce, tak může samozřejmě se zapojit v rámci cyklopatření nebo cyklokreativity a napsat nějaký podnět nebo něco pěkného k té samotné kampani. Pro jedince i kolektivy mají organizátoři připraveny zajímavé motivační odměny. My společně s městem Zlín chceme podporovat ty lidi, kteří jezdí pravidelně do práce, to znamená vyměnili auto za kolo, za jízdní kolo, za dobré tenisky, za inline brusle a vlastně dopravují se tedy jiným způsobem než tím autem do práce. A ti lidé, kteří se registrují, tak samozřejmě v rámci webové aplikace si každý den nebo zpětně jednou za týden píšou to, co ušli, ujeli na kole a potom, když splní to určité procento, třeba konkrétně v pravidelnosti je to 66%, celkový jízd za měsíc květen je teda provedeno jiným způsobem, tak jsou zařazeni do slozování. V rámci pravidelnosti vyhrávají první 3 týmy, které mají 100% nebo mají nejvíc podle pořadí a pak další 3 týmy budou losováni z těch zbývajících, které teda překročily 66%. Jakým způsobem se hlídá poctivost soutěže? Jsou koordinátoři, kteří by samozřejmě měli občas to zkontrolovat, aby ten dotyčný si tam nepsal jízdy, které neuskutečnil, ale je to na
zodpovědnosti a na férovosti těch, kteří se chtějí zapojit, protože nejde o to, aby jsme jakoby soutěžili, ale o to, aby jsme skutečně tu kampaň podpořili a něco pro životní prostředí a své zdraví udělali. Cyklistů se týká i následující pozvánka. 1. dubna dopoledne, pokud to aprílové počasí dovolí, se uskuteční úklid cyklostezek v Otrokovicích. Dobrovolníci v čele se zástupci Otrokovické radnice tak chtějí vyčistit jejich okolí od odpadků, které se tam za zimu nahromadily. Začátek cyklistické sezony je v Otrokovicích již tradičně spojen s úklidem okolo cyklostezek. Akci pořádá Otrokovická radnice ve spolupráci s technickými službami a samozřejmě dobrovolníky. Bez nichž by se úklid nezvládl. Do činnosti se proto zapojují nejen samotní úředníci, ale i představitelé města. Úklid začíná na 3 stanovištích, a to u kruhového objezdu na Baťově, na lávce přes Dřevnici v ulici Jabůrkové a u základny otrokovických hasičů. Sraz je v 10 hodin 1. dubna a pokud by zlobilo aprílové počasí, bude náhradní termín týden poté. Na konci úklidu čeká na účastníky táborák, špekáčky a další občerstvení. Pečovatelskou službu otrokovického senioru využívají již řadu let desítky klientů nejen v Otrokovicích, ale i v širokém okolí. Přesto mnozí lidé netuší, jak služba funguje a jak ji mohou využívat. Proto jsme se s kamerou podívali přímo do domu s pečovatelskou službou v Vítkovicích. Pečovatelkám začíná směna každé ráno před 7. hodinou, kdy si musí zorganizovat pracovní den a přichystat potřebné věci, jako například jídlonosiče. Potom se rozjíždějí do terénu, kde se ale nestarají jen o dodávku jídla. Pečovatelská služba se především poskytuje seniorům a zdravotně postiženým a hlavně v domácnosti. V tom je podstata naší práce. Děvčata přijedou až za klientem, zeptají se ho, co potřebují, nebo pomůžou mu s činnostmi, které už dopředu mají domluvené. Obvykle se to týká ranní hygieny, pomoci se stravou, se zajištěním domácích potravin. Můžeme nabídnout i třeba koupel tady u nás v centru denních služeb a mohou klienti se vykoupat ve vaně, která je bezbariérová. Mnoho seniorů doma nemá tu možnost. Stále je řada lidí, kteří netuší, že můžou pečovatelskou službu využívat a navíc nevědí, jakým způsobem si ji mají objednat. Stačí, když zvednou telefon a zavolají. Zavolají na kteréhokoliv pracovníka senioru Otrokovice, buď je přesměrován přímo na mě nebo na naši sociální pracovnici. Potom už stačí jenom vyplnit žádost, přijdeme do domácnosti, podíváme se, jaké možnosti můžeme nabídnout v rámci té domácnosti, co můžeme poskytnout mimo, to znamená u nás v domově s pečovatelskou službou. A po podpisu smlouvy jsme obvykle schopni poměrně rychle zahájit službu. Kolik pracovníků máte vyčleněných na pečovatelskou službu? Já mám momentálně vyčleněných 6 pracovnic, jsou to teda samé dámy, a v tuto chvíli zhruba 90 klientů. Postupně objíždíme, není to tak, že bychom denně měli 90 klientů, ale někteří mají službu jednou denně, někteří jednou za týden, za 14 dnů, podle toho, jak ji potřebují. Jak velké území obhospodařujete? Působíme v rámci celých Otrokovic a máme i klienty v přilehlých obcích, například v Komárově, na Bělově. Je to podle potřebnosti a podle toho, kde zrovna v danou chvíli můžeme zajíždět. Máte vytíženou kapacitu? 100% máme vytíženou kapacitu. Určitě momentálně máme plno. Přestože jste vytíženi na 100%, je možnost zažádat o tuto službu? V každém případě může každý zažádat o službu. Někdy trvá třeba jenom týden, než se uvolní kapacita, a v případě, že by byl velký zájem, velká poptávka, tak rozšíříme samozřejmě stav pracovnic. Takže dá se to určitě. Je možné tu službu vaši dělit i, řekněme, mezi rodinné příslušníky a vás? Nebo jakým způsobem potom probíhá ta spolupráce?
Ano, je to možné a myslím si, že je to i vhodné, protože spoustu lidí se snaží o své příbuzné pečovat a stojí to spoustu sil a někdy vůbec ani neodpočívají. Takže si myslím, že se můžeme podělit, například dopoledne my zajistíme ranní hygienu, nebo třeba i nějaký velký nákup, nebo přepravu k lékaři, pokud je to možné, a odpoledne už zase převezme péči rodina. Učňovské školství je po letech úpadku znovu na mírném vzestupu. Alespoň u některých oborů, kterým v minulosti dokonce hrozil zánik kvůli všeobecnému nezájmu. Jedním z takových je například výuka instalatérů. Zájem o vyučené a kvalifikované pracovníky je v současnosti značný a převyšuje poptávku. Vysoce efektivní metoda, jak nalézt uplatnění po vyučení, je zařazování absolventů do spřátelených výrobních firem. A nejen to, již v průběhu studia řada učňů do výroby dochází na praxi, aby si přivlastnili základní pracovní návyky. My praktikujeme takové pravidlo, že žáky umisťujeme do spolupracujících firem, s kterými už dlouhodobě navazujeme spolupráci. Osvědčilo se nám to v tom, že ti žáci buď to už zůstávají v těch firmách, anebo už postupně si zakládají svoje vlastní firmy a my už opět i s těma našima vyučencema spolupracujeme. Vlastně procentuálně v letošním roce nám vzrostl spíše zájem právě o učební obory, než o ty studijní, kde ten zájem je konstantní. A já si myslím, že je to právě tím, že naprosto jasně deklarujeme naši spolupráci s konkrétními firmami. A právě instalatéři začínají být na trhu práce velmi žádanou komoditou. Instalatér je velice krásné řemeslo, které zahrnuje několik dovedností do jednoho řemesla. Takže já si myslím, že instalatér má budoucnost a po instalatéři je neustále poptávka. Načerpat zkušenosti a vyměnit si informace se svými protějšky z Nizozemí byli zástupci měst Otrokovice, Halenkovice a Napajedla. Studijní cesta do Eindhovenu se uskutečnila v rámci projektu Partnerství pro duševně nemocné a přinesla mnoho poznatků, které budou nyní sociální pracovníci analyzovat. Pracovníci sociálních služeb se v rámci studijního pobytu seznámili s nizozemským systémem zdravotně sociální péče o duševně nemocné osoby. A tyto zkušenosti pak budou aplikovat například do spolupráce s Otrokovickou nadějí i dalšími organizacemi pečujícími o mentálně postižené. My jsme si přivezli hodně poznatků a řekl bych témat pro další rozvíjení práce právě s lidmi, kteří jsou mentálně postiženi. Byla tam rovněž taková zvláštní skupina lidí, kteří plánovali ve svém životě sebevraždu, a tak, jak přistupují Holanďané jakoby k tomu vrátit zpátky do života, kde by se cítili šťastní, tak je obdivuhodný a řekl bych pro nás hodně novátorský. Takže už to, že jsme se dověděli, že se to dá dělat i trošku jinak a lépe, tak to byl veliký poznatek pro nás a jsme za to velmi vděční. A na závěr mám pro vás jednu policejní aktualitu. Policie České republiky vyhlásila pátrání po psychicky nemocném muži a žádá o pomoc veřejnost. Pro pořádek jen připomínám, že tísňová linka na policii je 158. Kriminalisté pátrají po 41-letém Petru Jančovi z obce Šarovy. Jedná se o psychicky nemocného muže. V současné době nelze s jistotou říct, zda pravidelně užívá léky, a proto by mohl být nebezpečný sobě i svému okolí. Hledaný muž odešel z ordinace své lékařky ve čtvrtek 3. března a od té doby se nevrátil domů. Je možné, že se pohybuje v pracovních kalhotách. Muž je vysoký asi 180 cm, má krátce střižené vlnité hnědé vlasy a modrošedé oči. Zlínští policisté dále pátrají po 38-leté Lence Svobodové ze Zlína. Žena trpí psychickou nemocí a již několik týdnů se s ní nemůže zkontaktovat její opatrovnice ani ošetřující lékař. Je otázkou, zda bere předepsané léky zmírňující příznaky její nemoci. Hledaná žena je vysoká 165 cm, má normální postavu, rovné vlasy, dlouhé poramena se světlým melírem, k
které nosí obvykle stažené do ohonu. Často se velmi výrazně líčí. Díky své nemoci se chová nepředvídatelně. Může působit zmateným dojmem. V minulosti se žena pokusila o sebevraždu skokem pod vlak. Jakékoliv informace sdělte na tísňovou linku 158. To bylo poslední zimní zpravodajství. Příště už se uvidíme na jaře. Za celý tým televize Otrokovice vám přeji krásné dny a na viděnou.